Krásný den všem, kteří se budete koukat na tohle videjko. Tady DERO_CZ ze hry Euro Truck Simulator verze 1.43 a jsem velice rád, že můžu konečně představit pro tuhle novou verzi 1.43 zimní mod, čili winter mod. Je tady, zaplať pánbu za ty dary. Je to žhavá novinka, je to starý asi nějakých 8 hodin. Takže včera kolem půlnoci zhruba tady ta modifikace padla na internetu jako konečně hotová definitivní verze pro 1.43. No a já jsem si ji samozřejmě okamžitě musel stáhnout, to je jasný. No a už jsem ji testoval, můžu říct, že funguje naprosto skvěle, tak jak jsem zvyklý, nebo jak jsme asi všichni zvyklí, což je skvělá zpráva. No a my se na tuhle modifikaci podíváme, jak vlastně funguje nebo nefunguje. Samozřejmě pod tímhle videjkem, předesílám hnedka na začátku, najdete všechny odkazové linky na všechny části této modifikace, protože ona se neskládá pouze z jednoho jediného módu, ale vy, co se to už používali, tak víte, že tato modifikace má několik částí a podle toho, který si zapojíte, jsou na sobě nezávislí, ale můžou se i doplňovat. Tak podle toho vlastně vy si můžete udělat vlastní osobní konfiguraci tady toho zimního módu. No a my si ukážeme vlastně ty jednotlivé části tady té modifikace v akci, tak jak jsme zvyklí. No a současně s tím si představíme i novou verzi MANA pro končící rok 2021, protože za 4 dny už tady máme Štědrý den, to znamená, že dneska je 20. prosince. Až se na to potom někdo bude dívat zpětně, tak jsme teďka, že upřesnili 100. Jo, tak to je první věc na této modifikaci, kterou jsem předvedl, aniž bych teda to měl jako v nějakým úmyslu. Pozor, je tady trošku pozměněná fyzika, pokud si nainstalujete nebo pokud použijete část modifikace, která se jmenuje Physics, čili fyzika, tak se vám prodlouží celkem jako znatelně brzdná dráha, a když budete mít teda ještě navíc zapojený nějaký návěs, nebo jakýkoliv jiný náklad, možná už to by podválník, cokoliv jiného, že jo? Tak musíte počítat s tím, že ta brzdná dráha se prodlužuje. Tak to je třeba první část modifikace. Samotná modifikace se jmenuje Frosty, což je všechno, co vidíte okolo vlastně na té krajině. Jo, takže veškerý zasněžení a tak dále, to je Frosty, jenom říkám, že tady pro tuhle verzi Euro Truck Simulatoru ta modifikace má 1,6 GB, pokud si dobře pamatuju. Tak a musíme, začalo nám sněžit, tak musíme pustit stěrače. Takže to je Frosty, čili to je ta největší modifikace, zase ten odkazový link je tady. A je teda super, že se mi podařilo zrovna chytit tady tu mlhu. Ta mlha se dá vypnout, nebo ji můžete eliminovat. Další částí tady této modifikace, kterou si můžete a nemusíte do té hry zapojit. Jo? To záleží fakticky na vás, jak si to nakombinujete. V tomhle je tenhle winter mod, řekněme, takový jako univerzálnější, že když už tam nejdou dávat nějaké předvolby, což normálně u těch modifikací samozřejmě není, tak pomocí tady tohohle z toho rozčlenění vlastně do těch jednotlivých částí, které spolu nějakým způsobem vlastně spolupracují, tak si můžete tu vlastní konfiguraci udělat podle sebe. Je to takový chytrý obejití vlastně té nemožnosti dávat tam nějaké předvolby. Tak, no a další, co teďka vlastně vidíme v akci, tak je tady tato mlha, čili pokud si stáhnete rozšíření té modifikace, jmenuje se to No Fog nebo No Fogy, takže buď bez mlhy nebo bez zamlžení, tak tenhle ten mod vlastně způsobí to, že tato vizuální část té modifikace se jako kdyby vypne. Jo, a bude vám tam třeba jenom sněžit, což je náš teďka případ, pokud tam máte zapojený počasí, takže vám tam bude sněžit a ještě navíc teda budete mít daleko prozračnější vlastně to počasí, ale v tom zimním období, když sněží, tak často ta viditelnost je fakticky horší, takže ono toto je takový jako reálnější. Tak já to teda osobně nevypínám, nechávám to tam, myslím si, že to patří tady k té modifikaci, tak proč ne? Ještě chvilku skočím do kabiny, pak si ukážeme, jak to vlastně vypadá zvenku, nebo můžeme se podívat i teďka, když je mlha, jak to teda vypadá. Takže takhle jsme nádherně zamlžení. Jo, fakticky to je teda jako drsný, jo, ale vypadá to fakt jako skvěle. No a ty krystalky toho sněhu, jak se vlastně tady, jak se tady přilepí na to sklo a potom to stírají ty stěrače, tak to vypadá úplně suprácky. Je to fakticky nádherná změna. Tady ten Winter Mod, vím, že si ho hodně stahujete, vím, že často chodíte na videjka, který dělám s Winter Modem, což mě upřímně těší. No a byl jsem strašně potěšený včera v noci, vlastně těsně kolem půlnoci, jak jsem říkal, že konečně pro 1.4.3 vyšel ten skvělý mod. Takže ještě stíháme Vánoce a aby to bylo stylový, tak to, co vezu, tak nemůže být nic jiného než vánoční event, který teďka v Eurotracích je, čili kdo to neznáte, nebo jezdíte velice málo, nebo jenom občas, tak je teďka event vánoční. Potřebujete doručit 15 vánočních zakázek a protože to je taková celkem jako nová záležitost, asi funguje teprve druhý rok, mám takový pocit, tak je úplně jedno, jestli ten event uděláte v Eurotracích nebo v ATS-ku, pokud vlastníte obě dvě hry. Jo, čili pokud vlastníte třeba Euro Truck i American Truck, tak kterékoliv z té hry, nebo to můžete i zkombinovat, prostě splníte těch 15 zakázek, ono se to sčítá z obou dvou her, no tak získáte tady ten vánoční event, ten vánoční achievement, no a potom na stránkách World of Truck si potom můžete vyzvednout nějaký dáreček, který za to získáte, většinou to bývá nějaká dekorace do kabiny, loni to byly takový křišťálové hvězdy vánoční, které jste si mohli připnout na čelní sklo toho tahače. Letos to vám prozrazovat nebudu, protože to už by nebyl potom vánoční dárek, nicméně získáte něco do kabiny a má tam těch dárečků být víc, čili nejenom jeden, má jich tam být víc. Já jsem se zatím dopracoval k jednomu, tak uvidím, kolik se mi ještě podaří najezdit kilometrů tady s těma vánočníma návěsama. A třeba ještě něco dostanu a budu se moc s váma potom ještě podělit. Většinou tam třeba bývají loni nebo předloni, jsem ještě získal nějaký penžab, tak tohle z toho, když potom na World of Truck si potom jako vyberete jako dárek, že ho chcete přijmout, protože vy ho nemusíte přijmout, ale on vám nepropadne, ono vám to na tom vodku zůstane. Tak tam, když ten dáreček označíte, tak tam potom budete mít, že aby vám to přeportoval z toho World of Truck do Steamu. No a na Steamu si to potom, že jo, jako aktivujete jako klasickou modifikaci nebo DLCčko, jo, ať už tomu řekneme jakkoliv, zkrátka on vám to do té hry začlení, no a vy si to potom můžete v servisu, si potom tady ty různé dekorace můžete v tom kamionu nebo na kamionu si je můžete vlastně jako kdyby aplikovat, takže to už potom záleží na vás. No koukám, že teda ten sníh se teda pěkně teda teďka tady rozsypal, máme tady sněhovou bouři a ne přestat, tak uvidím, jak nás to bude provázet dlouho, ale celkem by mi vyhovovalo, abych vám potom mohl ukázat ještě nějaké další věci, které jsou líp vidět, když takhle hustě nechumelí. No nicméně, to, co auto jede tady před náma, tak si všimnete potom tyho pneumatiky, já schválně najedu k němu, takže jsou takový trošičku jako kdyby bílý. No a to je další část téhleté modifikace. Máte tam, myslím, že se to jmenuje Frosty Wheels, takže jako omrzlý nebo zasněžený kola. Jo, tady to bylo taky pěkně vidět na tom červeném, co teďka jel vlevo. No tak tahle modifikace způsobí to, že se vám takhle krásně obarví kola u toho provozu. Vy je máte samozřejmě obarvený taky. To platí paušálně pro všechno, co se tady hýbe. Mám takový pocit, že jedinou výjimkou byly od Jay Zio motorky, jo? Že na těch motorkách tam se ten sníh neaplikuje. Ale na všem ostatním ano, včetně tady těch doprovodných trafik modifikací, takže od Jay Zio nebo od, ježíš, jak on se jmenuje, dělá sportovní auta veterány, taky celkem už teďka jako známý povědomý jméno, ale funguje asi nějaký, já nevím, řekněme 3-4 roky, Jay-Z Kid už je tady spoustu let, tak toho si pamatuju daleko víc. No, každopádně funguje to teda na všem, co se přibližuje, mimo teda motocykly, jak jsem říkal, jo, čili to jsou tady tyhle bílé věci. No a potom, co je ještě určitě dobrý vědět, tak když si stáhnete tu vlastní modifikaci, čili tu hlavní, tu 1,6 GB, tak je potom určitě ještě dobrý stáhnout si a určitě zapojit i, jmenuje se to Frosty Heavy Winter. Doufám, že si to pamatuju, že jsem to řekl úplně celý správně. No a to způsobuje to, že ty silnice jsou víc zasněžený, že tam toho sněhu je víc a jsou tam takový ty drobný závěje a podobné věci, když tady tu heavy winter nebo to heavy frosty, když to jako nebudete mít aktivní, tak to budete mít sice bílý, všechno okolo, jako to bude zasněžený, to jo, ale ta silnice bude jako kdyby jenom tak poprášená. A co tím mám na mysli, no tak to si ukážeme v zápětí, to uvidíme, když přijedeme třeba někam do města, tak v tom městě tam bude krásně vidět, že třeba tam toho sněhu je o poznání míň. Ono to má i logiku, že jo, protože ve městě se většinou ten sníh rozjíždí, je tam teplej, je to rozbředlý, to samozřejmě tady v té modifikaci až takhle detailní není. A ani to nikdo neočekává, sama o sobě je fakticky jako úplně luxusní, perfektní tady ta modifikace. Takže tam třeba toho sněhu je o poznání míň. Jo? A je to celkem jako vizuálně je to dost poznat. Co se týče jízdních vlastností nebo toho klouzání a podobně, tak tam to zase až takový rozdíl není. Tam jde vyloženě o ten vzhled, ale fakticky tady ten Heavy Winter vypadá daleko, daleko líp. Jo, v kombinaci s tím základním nasněžením se to takhle krásně doplní a nemá to chybu. Tak já musím brzdit teda. Jo, tady je krásně vidět, jak to fakticky ta brzdná dráha je celkem hodně dlouhá. Takže když budete brzdit, tak tohle mějte na paměti a je potřeba být fakt jako hodně opatrní, zvlášť třeba na křižovatkách nebo kde jsou nevyspytatelné nějaké připojení různých silnic. Na dálnice, na klasické silnice, to je celkem jedno, že pokud vám tam vlítne nějaká tady ta umělá inteligence z té dopravy, no tak to zkrátka neubrzdíte a musíte počítat s poškozením, s pokutama a s tím, že budete vynakládat nějaké finance na opravy. Tak to jenom tak předesílám dopředu, že je potřeba na to fakticky myslet. A když zapojíte potom ještě tu fyziku, tak ono ta brzdná dráha se ještě prodlouží. Jo? Já mám pocit, nejsem si teďka jistý, jestli mám, ale asi mám zapnutou. Oh, ty kráso, ukaž. Hezky. Tyjo, to je pár centimetrů. Tak to je pecka, jsem ani netušil. A tady je krásně vidět, jak má teda, jo, olepený sněhem ty pneumatiky. A co je teda skvělý, tak když ten kamion zabere, jak se udělá takový ten opar, sněžný opar. Jo, dobrý, tady už to nestihnu, ale jako aspoň se podíváme na nějaké další věci. No, když se vrátím třeba k těm vánočním paintjobům, co jsou na těch kamionech, no tak tohle je nejhezčí z nich. Tohle je nejhezčí z nich. Jinak pro mě osobně to teda bylo velkým zklamáním, tady tenhle ten vánoční. Čekal jsem oblíbené vánoční dárky, ty byly nádherný, jak to krásně svítilo. To prostě dodávalo té vánoční atmosféře fakticky takový ten punc, jo, co tomu chybělo, takovou tu kvalitu těch Vánoc a té atmosféry. To si myslím, že úplně nebylo šťastný tady tohleto rozhodnutí. Já osobně bych se přimlouval za to, aby tam ty dárečky v příštím roce vrátili. Na tohle zapomeneme, že se to prostě nepovedlo. A ty ostatní návěsy, no to je jako úplná katastrofa. Tyjo, to je to fakt strašný nezvyk s tím bržděním. V těch zatáčkách fakt to klouže. Takže to mě jako hodně zklamalo, tam to je jakýsi naivní umění, vánoční, jo, trošičku jako nějaký leporelo, že to tam je poskládaný, poplácaný různých grafických stylů. Já osobně jsem teda jako grafik, živím se tím a dodávám teda věci do Ameriky hodně, nebo do zámoří a můžu říct, že tohle asi by tam neuspělo. Vůbec nevím, jak k tomu nápadu došli, jo, ale... Zase třeba American Trucky, tak pokud vlastníte ATS-ko, tak tam SCS Software, tam už byl opravdu jako v kurzu, to, co je cool, to, co prostě letí. Tam jsou třeba některé abstraktní vánoční motivy, mimochodem jsou hrozně hezký, odpovídá to tomu, co fakt ve světě letí. Takže tam ty návěsy, to je úplně o něčem jiným. Jeden je teda ve stylu Santa Clause alias Coca-Coly, čili červený návěs s takovým tím fontem ve stylu kaligrafie Coca-Coly, ale jako super. No a ty ostatní, takový ty buď to abstraktní umění, nebo takový to pěkný, krásný umění, kde jsou třeba zasněžený takový ty pohádkový uličky, kde je osvětlení, jo, takový to žlutý, je to všechno pod sněhem, moc krásně provedený obrázky. Tak v American Trucích tam je to pěkný. Eurotraky, absolutní propadák, tragédie, tragická záležitost. Jak vždycky SCS Software chválím, tak v tomhle to prostě jako byl krok, hodně velký krok a hodně bokem. Takže mě osobně se to fakt vůbec nelíbí. A co jsem se takhle bavil s lidma, co měli možnost už ty vánoční eventy jet, tak zkrátka tady ten paintjob, to je katastrofa. Absolutní katastrofa. V Euro Truck Simulatoru, v American Truck Simulatoru, tam je to super. Tam to nemá chybu, tam je to cool. Tady to je... No. Jako kdyby tohle někdo z SCS Softwaru, jakože si myslím, že to asi to neuslyší, ale kdyby to náhodou někdy někdo někde slyšel, tak jsem schopný jim dodat zdarma paint joby s vánoční tématikou, který prostě letí. Jo, myslím si, že nejsou špatný, nemám s tím nějaký neúspěch třeba v Americe, myslím si, že se prodávají jakž tak dobře, takže když budou chtít, klidně jim to poskytnu zdarma. Fakt zdarma, ale panebože, ať je to hezký, ať je to topový, ať je to současný, jo, a ať to má něco do sebe. Tak, a tady třeba vidíme silnici, takhle by vypadala, kdybyste tam neměli ten Frosty Heavy Winter. Jo, takže to, co teďka vidíme, to, co teďka tady jedu, jo, tak tam ten Frosty Heavy Winter prostě z nějakého důvodu není, takže takhle se to zobrazí, ale klouže to stejně. A tady je krásně vidět ten rozdíl, jak to vypadá, když si ten Frosty Heavy Winter, když si ho aktivujete a neaktivujete. Takže tohle je ten krásný rozdíl, nádherně to vyšlo, že to tady vidíme. Vlevo Frosty, vpravo bez. Super, to jsem ani nečekal, že to takhle krásně vyjde a jsem moc rád, že v tomhle videjku, že jsme si to mohli takhle ukázat úplně totálně polopaticky, názorně, že to bylo krásně vidět. No, já jsem si tam tu pravděpodobnost deště teda vyšponoval úplně na maximum, takže já mám takový pocit, že asi úplně až do cíle, co dojedu, takže asi sněžit nepřestane, takže to bude sněhová prostě vánice bez konce, ale nevadí. kdo takhle chodíte na některé ty moje videjka, ať už tady na Twitchi nebo na YouTubeku, tak se určitě můžete ještě podívat třeba na Winter Mod pro American Truck Simulator, kde ho samozřejmě taky okomentuju podobným způsobem. Tam s tím deštěm, s tím nastavením, alias v tomhle případě teda se sněžením, budu trošičku jako skromnější, takže bych tam chtěl chytnout i chvilku, kdy teda bude sněžit a chvilku i kdy sněžit nebude, ale on mezi tím jako zase tak brutální rozdíl mezi tím není, jo. Tady to máme aspoň fakticky s takovou tou pravověrnou zimní atmosférou, včetně toho nečase, teď nemyslím bývalého ministra nebo předsedu vlády, ale teďka myslím fakt jako takový ten nepřízeň počasí. No tak prostě to patří to k tomu a ono to není nic proti ničemu. Akorát bychom třeba líp viděli třeba ten provoz a podobně, ale ono, když takhle člověk jede, tak to vidí i tak. No, když třeba zkouším dálkový potkávací světla, ono moc velký rozdíl mezi tím není. A ještě jeden můj poznatek, protože jsem si tady zkoušel, protože ten Winter Mod je fakticky strašně mladěnkej, jo, je to fakticky pár hodin, takže tohle je moje, mám takový pocit, že druhá nebo třetí zakázka, kterou zkouším, abych věděl, o čem povídat, kdyby tam náhodou bylo něco, do čeho bych se třeba nemusel trefit v průběhu té chvilky, co si to představujeme, tuhle tu modifikaci, tak abych věděl a mohl vás již tak upozornit nebo dát vám třeba tip, na co jsem třeba přišel, čeho jsem si všimnul, čeho jsem si nevšimnul, tak toho si určitě všimnete všichni vy ostatní a to je super, protože budete mít taky, že o něco, co můžete objevit. A každopádně jeden poznatek tady mám, o ten se s váma rád podělím, takže když se potom střídá den a noc a nesněží, to dávám do takových uvozovek s malým vykřičníkem, takže již nesněží, tak tam potom ovlivňuje třeba celkový prostředí, když zapnete nebo vypnete dálkový světla. Funguje to tak, že když se prostě jako kdyby začne už fakticky smrákat a už tam jsou třeba vidět trošičku už jako spíš siluety než nějaký detailní objekty v krajině a podobně. Když zapnete dálkový světla, tak ono se to všechno stmaví, jo? Takže ty siluety budou v ten okamžik budou tmavší, stmavne celá obloha. Zase, když ty dálkovy vypnete, tak ono se to trošičku jako kdyby zjasní. Jsou to drobné nuance, ale tohle jsem si třeba všimnul. Takže když to budete chtít vyzkoušet, samozřejmě můžete, proč ne. Aspoň se potvrdí to, na co jsem přišel. Je to jenom taková kosmetická drobnost, vyloženě je to jenom zajímavost, nic jiného. Dero, soustřeď se. Porušuješ. Já vím. Takže pro příště. Pohrozím prstem, je to bez pokuty ještě. Dobrý, no. To ne, že bych byl nemocný, ale tak, aby řeč nestála. Tak. No a já už se blížím do konce, takže ono to tak krásně vyšlo a já jsem si říkal, nenašel jsem nějakou kratší zakázku, aby to nebylo zbytečně dlouhý, nicméně vyšlo to úplně suprově, protože jsme se vešli do nějakých, teďka to je 23 minut, co vysíláme. Já musím trošku zbrzdit, dobrý, zůstavím takový kousek, tak dobře. No, když to budu moc zhodnotit jako na závěr, tak jak to děláme u všech modifikací, je to vynikající, fantastická modifikace. Je to něco úplně suprového, patří to do toho zimního období, kor teďka k Vánocům. Divím se, že třeba SCS Software tohle ještě nezavedl třeba s těma Vánocema, že když už teda stahujeme třeba na Vánoce 2 giga, tak už to je jedno, jestli stáhneme 2 nebo 3 nebo 4, jo? Ale že automaticky s tím po celou dobu toho vánočního eventu, že by tam zkrátka bylo takhle zimní počasí, bylo by tam nasněžený, nešlo by to vypnout, nešlo by to obejít, možná by třeba akorát šlo, třeba já nevím, kdo není tak zručný řidič, tak aby se tam takhle neklouzal jak na sáňkách, takže by šlo třeba nějak, já nevím, korigovat ten smyk, jo, to klouzání, že by tam na to byl nějaký jeden posuvník, který by zase, když uplynou Vánoce, buď by zmizel, nebo by zkrátka byl jenom neaktivní, by třeba zešednul, těch možností programátorských je asi víc. Takže to třeba by bylo super, to by bylo taky super, byla by to pěkná tradice, že by zkrátka takhle vždycky začalo to zimní období a hráči by s tím nehnuli. I když je to otázka, no, ale jako myslím si, že většina hráčů by to akceptovala jako dobrý. A nebo dobře, když by třeba někdo tohle nemusel, tak by tam třeba mohl být třeba batonek, nějaký tlačítko, zapnout, vypnout, tady tu zimní modifikaci, vždycky by se to reloadlo, že jo, aby ten program si to mohl natáhnout a věděl, s čím pracuje, a jako je to taky jedna z možností. Jinak, co říct na závěr, modifikace, senzační, vynikající, výborná, pro tato zimní období luxusní. Jo? Takže všechno, co si můžete nastavit, jsem doufám, že jsem vůbec na nic nezapomněl. Kdyby náhodou, tak si to videjko puste ještě jedno, ale já myslím, že ne. A ti, co vlastníte American Truck Simulátory, tak ještě se na podobnou záležitost můžete podívat v ATS-ku, kde to okomentuju zase. Takže kdybych náhodou si ještě na něco vzpomněl nebo získal nějaký další poznatek tady z toho zimního módu, tak ho ještě budu prezentovat ve videjku pro ATS-ko. No, to je ode mě všechno. Tak já doufám, že se vám tohle videjko líbilo, že budete stejně tak nadšení ze zimní modifikace jako já. No a užívejte si stovky a tisíce kilometrů v zimě, v závějích. A ještě jedna informace poslední nakonec. Ve městech je méně světla, teda méně sněhu. Logicky, když pojedete v nějakých zapadlých výskách a vesničkách, nádherný scenérie, doporučuju, určitě si to zajezděte. Takže tisíce, stovky zasněžených kilometrů vám přeje DERO.CZ. Kdybychom se náhodou už neslyšeli tady na YouTubeku, tak vám všem přeju krásné Vánoce, užijte si je. Prostě ať máte krásné svátky. No a do nového roku, já věřím tomu, že se tady ještě potkáme, takže do nového roku vám ještě popřeju separátně. Takže mějte se všichni pěkně a čau, buď tady, anebo na Twitchi. Ahoj všem a veselý Vánoce.